Máme tady konečně limitovaný halloweenský merch a k tomu moje nové zívací náramky. Nezapomeň, že jsou trička omezená, tak ať nepřijdeš pozdě. Merch najdeš na vendaliashop.cz. Ahoj, já jsem Aki a vítám se další Robloxu s Vendou. Čus. A uběhl asi skoro týden od updateu vlastně v Murder Mystery 2, kde tady máme halloweenský update. A bohužel teďka teda Murder vyhrál. A musím říct, to lobby je úplně epický. Musím říct, že je to snad první objekt, který se mi fakt jako mega neskutečně líbí. Jo, vypadá to dobře. Ale vidím, že jsme říkali už i o tom vánočním tehdy, jestli si pamatuješ. Jo, si možná jo. Co se mi strašně líbí, takže tady můžete jít až úplně tady za bránou, jo, jasný, tady je další brána, ale to je jedno. Prostě je to trošku větší a zároveň, kámo, tady prostě je rozborcený totálně barák. Jo, samozřejmě jsou tady zombíci. Teda dál tady nemůžete, jo, tady prostě jako nemůžete, ale je to úplně epicky udělaný i se záchodem dokonce, což je divný. Dnešní tematika, nebo tohohle roku tematika je Survivoři proti zombíkům. Mohli jste si vybrat na začátku, pokud teda chcete dělat ten event, tak jestli chcete být zombíci nebo survivoři, tak Venda je survivor a já jsem zombík. Tohle je mapa nějaká halloweenská, ne? To je halloweenská mapa, ano. Ten nový, pěkně. Je dobrý, že máme hned na začátek halloweenskou mapu. No, to je pravda. To vlastně to je jak nějaký důl. Jo. Důl s pumpkinama tam jsou taky nějaký, ale vypadá to pěkně. Wow. Je tady i nějaký mod infekce a takhle, nebo co? Jo, ale to bych si určitě chtěl vyzkoušet. Já taky. Ten si musíme, a vidím tady šerifa, ten si musíme zahrát. Teda na... Je to pistolku! Mám pistolku! Za tebou. Vidím jí. Tak já myslím, že to je zrovna šerif. Kurňa! Do hajzlu, ona mě hitla, do hajzlu! No. Takže vede asi týpl. No malinko jo, no. Ona jinak mám 13 candysů už. Tam se nedalo dostat. No, mohli jste si vybrat buď zombíci nebo to. Já jsem si vybrala teda zombíky. Ne, že ne, je škoda, nebo ne, jako škoda, co se dá. Jako jak se to vezme, jo. Máte tady i statistiky, kolik lidí se k tomu vlastně jako přidalo, což je mega cool. Napište mi do komentářů, co jste si vybrali vy. Takže jestli budete jako Venda tým, anebo jestli budete týmu Maki. Jo, jste tým Maki nebo Venda, já jsem Survivor, Maki je zombík. Friendy se tady můžeme podívat, co chceme, tak zatím, je to tak, řekla bych, půl na půl. Ne, zombíci vyhrávají, Venda, sorry, zombíci vyhrávají. Sakra, to je hrozný. Ale s Radikalem seš survival. O, vidíš, pohoda, Radikale, jsme dobrý, jo. To jsem si nevšimla, takže by tenhle rok bychom dostávali nějakou pumpkinu, jako peta. To jsem zatím nepostřehla, že by tady něco takového bylo. Což si myslím, že je trošku škoda, ale chápu, že asi u těch pumpkinů se nedalo moc jako vymyslet, co si budeme. Oni byli tři roky za sebou, snad myslím. Jo, určitě no. Což my ale... teda jako máme. No, já jsem koukal, vlastně hned na začátku ty získáš efekt právě jakoby s těma zombíkama a s těma survivorama. Já už to mám na sobě, jestli se chceš kouknout. Můžeme, já taky už něco mám tady. Hele, možná bude infekce? Nebo co tam je? Ne, farmhouse dáváme, to je taky halloweenská mapa. Já nevím, kde seš, já ti nemůžu najít. Já byla úplně ve vzduchu. Aha, koukej, co mám na zádech, ty máš taky. Oh, nice. Já, zombíky. Lobby, tady jsme ještě nebyli. Jo, jako roztřískaný, ježišmarja, lustr to trošku odnes. Mapy jsou klasický furt 3. Ale všem, teďka jsem se nevšimla, jak já tam je. Farmhouse, teď máme. Teďka, je taky má z minulého roku, no. Jo, to si pamatuju. Ta byla taky dobrá, se mi líbila, no. Jenom je docela zajímavý, jakože že furt to stále je teda o tom, že sbíráš ty candysky a čím víc těch candysků sebereš, tak tím tě sebereš jakoby i víc těch rewardů, jenom... Aha, zase jsem mrtvej! Proč musí být furt mezi prvníma mrtvej, boha? Počkej. Ta hra byla nějaká rychlá. No to bylo moc rychlý, no mě jim zarazilo teďko to, že se byl úplně zelený. Dobře, jinak ne, že ne, teďka si říkám, že jako vůbec neslyším žádnou hudbu nebo takhle. Já ji slyšel. Já ji třeba neslyším. Ty mám vyplou. Maki, ty můžeš dokonce i do toho baráku těch survivorů koukám. Wow. Kde seš? Velmi pěkně. V tom, u těch survivorů, tak běž dovnitř, tak máš záchod. Tady stále, tady ještě, hele, je tady ještě tato místnost. Jo, je tam ta secret, je. Vždyť to nechává, jo.
Počkej, tak jdu se teda podívat taky, jako, taky k tobě domů, že jo, aby se takhle řeklo. Tamhle, bych se na to mrknul, já dokouknu na to hlasování. Aha, oni už odhlasovali, tak nevadí. Tak příště. Yeah! Oho, tohle taky je něco novýho. Tady jak novýho, tu jsme hráli už. Aha, tak sorry, jak jsem se spavnula někde jinde, tak mi to přišlo, že to je úplně co jinýho. Pohodě maky, dobrý, jo, dobrý. Já jsem to když spavnula v nějakým Maringoce, tak mi to prostě přišlo, že to je úplně jiná mapa. Aha, se, ale dobrý. Zajímavá mapa, taková zatím chaotická, protože ji neznáme, dokonce tady i dokonce, kdyby to byl týpka, co má partikly, modrý partikly okolo sebe, tak je murdr. Okej, pohoda, já nevím, ani ne, má... má ducha na hlavě a ten dělá ty partikly, jo, když tak. Ducha jo, teďka je za tebou. Yeah. Běž pryč, jdu nahoru. Já můžu takhle sem. Hustý. Kam jdu skválně? Mě by to za... Nahoru. Holka si tady prostě sedla. Čau, holka. Dobrý, a tady můžeme vlastně kempit úplně v pohodě. Vlastně ona se ani nemusí vidět, že jsme tady nahoře, že jo? Pokud nebudeš mít teda za sebou Martu, že jo? Ne, dobře. V podstatě nevím, zase sem dá tady vyskočit nějak, ale jedině to musíš teda obejít. Asi, pravdě. Maky všimně sice tady zatím. Já vím, no, takový divný týpek. Jaha, ona to je pumpkina. Oho. Odsaď v podstatě, škoda, že jsi tam nezdal, od tamtud, kde jsi byl, tak se dá vlastně pozorovat ta mapa pod tebou, nebo co se tam vlastně děje. Jo, koukám. Jo, tak bacha, bude asi kempit u toho. No, kempí, no, to vidím. Nehází to po mně? Počkej, jo, by bylo nejlepší, kdybyčko někdo přišel, aby ona šela instantně po něm. To si Já myslím, že na to kouká, že se odeběhla a prostě míří na tebe. To bylo roz rychlý na mě. Jedna nám asi už trošku stárne. No, ale jsi blbá. Už jeho postřeji nejsou jako za mlada. Já jsem se koukal jinam. Jenom. Tady je tady fight. Ani nevím, jestli kolik můžete mít candysků za jednu mapu nazbíraných. Jestli to je stejný jako ty coiny, takže nějakých 40 bych řekla. 50 bych řekl. Nebo 50, no jedno z toho. A nebo jich můžete mít jako víc, než ne, mě by se to vždycky líbilo, že prostě můžete vlastně sbírat až úplně do nekonečna, než skončí ta hra, protože vy si nazbíráte těch 40-50 a pak musíte čekat. Což je škoda. Navíc si myslím, že by se to rychlejš mnohem sbíralo. Fakem jako utíkalo by to. Dobrý, teďka si jdem teda tady projít, trochu vypadá jako v bojové. Infekce! Rychle, Maky, pojď hlasovat, dělej! Ježíš, já to nestíhám, ne, ty vole, nemám vrtuly v prdeli. No, že všichni dávají prostě ty nejdementnější mapy, prostě zase dali workplace, no. Už jsem dala, bohužel. No, že 7 lidí, proč to chtějí? Proč nechtějí tu infekci? Asi stojí za prd. Já nevím. Chtěli bychom to vyzkoušet, takže doufám, že budeme mít na to štěstí, ale samozřejmě vypadá to, že zatím asi ne. Jsem inocent. Já nevím, co jsem, já jsem teďko nekoukal. Nebych řekla, že taky. Řekla bych, že taky. Ne, že ne, tuhle mapu moc asi ráda nemám. Nebo patří k mým nejméně asi oblíbený. No a vypadá to, že oni to mají úplně nejradši, no. No já jsem taky inocent, protože nemám nic. A nemám ani candysky. Já jsem nějaký sebral. Třeba, že teď běhá tady nějaká holka, která má zelený ruce. Nevím, přijde mi, že tato mapa je strašně malá a navíc nemůžeš se pořádně třeba i někam schovat, že vlastně všude je vidět a je to malý, no. Je, jako asi jo, no. A je to vtipný, jak hodně většina lidí právě se úplně přeskinovala, že prostě jsou zelený, že asi podporují ty zombíky, nebo já nevím, ale vypadá to fajn. Možný to je. Tak si vím, že každý rok takhle to aspoň vnímáme, že každý rok se ten Halloween obecně řeší čím dál tím víc. Přitom jakoby u nás to není žádný svátek, jo? U nás se to vlastně neslaví. No. Ale každým, holka, blonďatá to je. Dobře. Blonďatá holka, a nevím co má za sebou, já je chci dostihnout, ale blonďatá holka s červenýma kalhotama, bílý tílko. Ještě tak to ani nevím, kdo je. Já si tady hezky sbírám candysky a je mi to jedno. Teď nevím, kam šla. To je v řeči. Dobrý, jsem mrtvá. Ne. Takže si to řeší každým rokem prostě častěji. Přitom jakoby pro nás to nemá žádný význam, jo. Nemá, sorry, no. Lidi, kdo to jako podporujete, ale pro nás to nemá žádný význam, ten Halloween. Pro jiný země možná, jo, u nás to moc význam nemá. U nás vlastně máme jiný svátek. A to vy ani neznáte pomalu. Mi přijde. Že takový to. Více nám dávají k nám jako ty americké svátky, než naše české svátky, což je, myslím si, že je dost škoda. Ale to je bohužel tím, že u nás jsou hlavně, to je už taky propagovat,
Dobrý, už jsem myslel, že vám mě bude chtít zabít. Že to je hlavně taky tím, že ty firmy to propagujou, víš, jako automaticky. A jako chtějí na tom vytřískat ty peníze. No a tak nebudou třískat peníze na tom, že budeš stavit dušičky, ale budeš třískat peníze hlavně na tom, že budeš stavit Halloween, že jo? No jako jo, to je pravda. Jak já jsem sebral 50 candysů a umřel jsem. Pojď, jdeme hlasovat, já chci infekci. Dobře, už tam jdu, už tam běžím, abych... všiml jsi si tady těch skalek jsou zabedněný? A jo. Cool. Fakt připravený ty na zombie apokalypsu, no? No, trošku. Myslím si, že to sklo by asi rozbili, ale... Takový to záleží, jestli máte pomalý zombíky nebo rychlý. Mám 13% a jsem inocent, jak jinak, že jo? Tak teďka si hezky tady prohlídneme naší lepku, teda rakev s lepkou. Která je... Jak si chceš prohlídnout svoji vlastní lepku? Můžeš mi to říct? To je pravda. Jako v Roboxu to zrovna jde, jo, jsem celkem tupá, vidíte tam, jako nic tam není, takže to je taková tělo bez mozku. A jinak tady máme lávu vlastně, která nám nic nedělá, škoda, to by bylo cool, kdybyste přes něco takhle přešli třeba skrz tu lávu. A najednou by se vám rozžhavil zadek pod váma, a tady nemůžu skočit, což je škoda, že byste se jako zapálili. Oblasti, ty hustí. Tady je slepá ulička. Dobře. Teď lepota. Taky někam jako dostat. A čus. Dobrý den. Kolik máš už? Jenom 10. 2. Už to zabíjí někdo. Mhm. Ale byl by, že se jako nikam moc nedostanete, že jako furt musíte, jak to říct, vlastně chodit těma uličkama, ale nemůže to je to někde ochcat, nemusíte. Kdyby chcete tomu Mordorovi vlastně utíct a nemůžete, protože vás zase jako není tam nic, co byste mohli jako obejít. No jasně. Víte, jak to myslím? No 35, tady nikde nikdo není. Proč tady nikde nikdo není? Tam 6. Já jsem tady nějaký lokaci, kde je s vozejkem a prostě tady nikdo nejde, by jich bylo úplně hrozně moc. Tak to buď rád, ne? Ale jsou tady zároveň teda dvě mrtvoly, tak já teda nevím, no. Zároveň jsou tu dvě mrtvoly, nevím. Hej, teďka taky mám hodně candysku tady. Hodně candysku. Nejžené jsou tady výtahy směrem dolů, jo, jestli se zjistím, už je to asi třetí výtah, který ho jsme našli. Jestli to někam vede, to asi ne. A jo, tady jsme se vlastně vrátili na začátek, kde jsme byli. Ok, tak to projdeme směrem tam, lokaci, kde jsem byl, boha. Nahoru. Aho, ježiš, no tak tady je ráj candysku. A tady můžete vidíš, se skočit dolů. Vidíš, takže možná tam, kde jsem byl, no. No, nevím. Ježiš, ty tady máš i nějaký ten, ježišmarja, jak jsem říkal, tunel dole, jakoby v té vodě. Aha. Tady dokonce i maringotka a vy můžete jít i nahoru na tu maringotku. A tady se schovat. V podstatě tady se můžete schovávat. Teda možná sundat za sebe ty partikly, protože ty nás možná trošku prozraděj. Ale nevadí. A tady přímo mrtvala pode mnou. Aha, dobře. Tam nejdu. A mám back full 50, můžete teda mít, ok. Tak ví to, mám mít do prostředku dění, aby mě někdo zapíchnul. A nebo se mám počkat na ten čas, abych vyhrála. Beru taktiku zombie camper. OK. Já jsem, jak si trošku tady teďko povraždil, ale dobře. Trochu jsem je povraždil. Jako prohrál jsem, ale já jsem to chtěl dělat jakoby na tajno, abys na to nepřišla, no. Jsem ráda, že jsem Maška ani jednou nepotkala. Bych si potkala jednou. Fakt? Jo, a já jsem právě taky dělal, jakože jsem tě neviděl, prostě nic. Já jsem si hlavně chtěl nazbírat 50 candysů, jo, se přiznám. Taky to, jsem Mordr, nezájem, sbírám candysa. Už mám 126. Jo, ty jedeš. A škoda, že tady furt nemáme tu infekci, nejradši bych si počkala jednu hru a zkusili bychom ještě jednou tu infekci, pokud tam bude. Momentálně se mi povedlo být Mordr a takový to my jako jsme chtěli, že ještě jako hrát, že takový to, aby jsme měli štěstí na tu infekci. Tak já nevedu. Jsem Mordr, jo, super, prostě potichu, ne? A on, tak to dej. A já, super, teď už o tom víš. Takže mě musíš mě zabít jako posledního. Dobře. To bych se musela ještě trefit, víš co, jakože. Ty bogo, no, poměr. Já neumím prostě tím Mordrem tady zabíjet. Dobře, nožem si myslela, než Mordrem, ne? Jo, ale jako vysloveně být Mordr a jako zabíjet. Já nevím, prostě u mě jsou holky a já je nezabiju. Jsem chudáku. <lapa. laughs> No, to byla teda rychlovka, já jsem si sebral 12 candysů, co to je? Já 5.
Hej, aspoň jsem si něco zabila, zrovna jsem takový ten tryhard. Takže já chci spíš tu infekci. Ale na to máme zatím prostě špatnou... Prostě štěstí nemáme. Nemáme štěstí, no, jednoduše. Ne, prostě to štěstí nebudeme mít, snad třeba jednou do budoucna si zahrajeme, ale tady to ukončím, třeba pokud jednou bude stream, tak si to tam můžeme zkusit dát a myslím si, že s váma to bude jednodušší, když tam ta infekce bude. Takže tak. Doufám, že se vám to líbilo, napište mi do komentářů, na co jsem se ptala. My se uvidíme další vrejka, takže se mějte krásně a čus. Čus.